uvidíte a uslyšíte toho dneska požehnaně. Vítejte u VIP zpráv, jsem ráda, že se díváte a dneska začneme poněkud delikátněji. K dámám patří bohatý šatník, s povzdechnutím nemám co na sebe, kabelky poházené po celém bytě a hlavně botičky. A tak jsme se na tu poslední položku přeptali, ale i z trochu choulostivějšího úhlu. Sami uvidíte. Vzdělání je pro spoustu lidí na prvním místě. A jinak to není ani ve sportu a v našem showbiznisu. Stále je co se učit a v čem se vzdělávat. A pokud jste modelka, tak musí být snad téměř každé jasné, že toto se nedá dělat do důchodu. A proto je právě vzdělání velmi moudrou investicí. Módním návrhářům se za posledních pár týdnů kouří od tužek i jehel. Před námi je ples v opeře. A tak se nic neponechává náhodě a konfekci. Naše moderátorky Terezii Kašparovskou a Báru Kozákovou si vzala do parády stejně jako vítězku naší soutěže a doprovod Romana Pecha módní návrhářka Beata Rajská. Dokonale utajenou proměnu připravila pro svou švagrovou paní Monika Říhová z Milotic. Vylákala příbuznou do Prahy, ale místo klobásky u koně a prohlídky Pražského hradu je čekala už na nádraží naše kamera. To byl šok. Jak to celé dopadlo, se podívejte. Modelka Veronika Machová ráda provokuje a možná i právě proto už několik let spolupracuje s návrhářkou klobouků Lipkou Safr. Ta totiž pro své kampaně volí vždy velmi, ale opravdu velmi netradiční téma. Tomáš Hanák bydlí už nějaký ten rok kousek za Prahou. Z rozhýřeného bohéma se tak rázem stal člověk z domečku, který doslova trpí, když musí vyrazit do naší metropole. Velkoměsto tak navštěvuje pouze v těch nejnutnějších případech, což ale křest jeho knížky rozhodně byl. Pro dnešek vše. Zítra se na vás těší Ivana Gotová. Ode mne hezký večer.